Dobrý den. Zdravím vás tady ze Sedlecké katedrály a chci se připojit k velkému zástupu těch, kteří přijdou, aby vám popřáli krásné Vánoce. Kdo si řekl, že slavit znamená přitakat stvoření. Přes všechnu nedokonalost, přes všechny chyby, nedostatky, říci to, co je, stojí za to, abychom v to žili a abychom se z toho radovali. A myslím, že o Vánocích to platí dvojnásob. Proč? Zahlédl jsem titulek, že Evropská unie chce volební právo pro 16-leté. Snad vkládáme svou naději v mladé. My křesťané to máme ještě posunuté. My svou naději nevkládáme jenom v mladé, ale v právě narozeného chlapce. V dítě, které bylo zavinuté do plének a položené do žlabu, kdesi v jednom z chlévů poblíž Betléma. Zní to nepravděpodobně, ale je to tak. Je to důvod naší radosti, je to důvod naší naděje, je to důvod našeho přitakání tomu, co je kolem nás, i když se nám to nelíbí, i když jsme s tím nejednou nespokojeni. Přeji vám všem krásné, pokojné Vánoce a pokud se při nich potkáme tady v Sedlecké katedrále, budu jenom rád.